Již po druhé spojili své síly členové Českého svazu zahrádkářů z Neplachovic se členy Holasovského svazu chovatelů drobného zvířectva. Vzájemná podpora a spolupráce přinesla na svět 5. až 6. října zajímavou výstavní podívanou. V expozici zahrádkářů bylo v Holasovském multifunkčním domě ke zhlédnutí 188 exponátů od 37 vystavovatelů. Kromě známých i méně známých odrůd i výrobků z ovoce či zeleniny byly k pokochání také netradiční rostliny a květiny. Zkrátka zahrádkáři to rozjeli v duchu podzimu a vystavované kousky zářily všemi barvami. Prodejní část zajistila střední škola a dětský domov Velké Heraltice. O koutek s tématickými výtvory se postarali děti z mateřské školy Neplachovice. Venkovní areál měli na starost chovatelé. Těm se povedlo zaplnit klece z 60 králíky, téměř 80 kusy drůbeže a 50 kusy holubů. Pořádajícím se zároveň podařilo získat ocenění. V kategorii králíků si čestnou cenu odnesli Jiří Richta a Oldřich Remfeld, čestnou cenu za drůbež získal Jiří Janík a nejlepší kolekce holubů s pohárem patřila předsedovi místní organizace Václavu Nedopílkovi. Obě expozice navštívilo 220 platících dospělých a přestože účast hostů byla v loňském roce vyšší, nic se neměnilo na tom, že organizátoři udělali radost všem, kteří v sobotu či v neděli na akci zavítali. Jak bývá zvykem, nemohla chybět ani tradiční tombola, která vyplnila závěr nedělního odpoledne. A co jsou papoušci a co jsou andolky? Hlavní poslání víkendové akce bylo splněno. Každý návštěvník měl možnost potěšit se pohledem na výstavní kousky, zakoupit něco pro radost, případně u vonavé kávy a koláčů podiskutovat se známými. Tak či tak, i tady stojí za zdařilou podzimní akcí parta ochotných nadšenců, kteří věnují svůj volný čas, aby potěšili možná právě vás. Z Holasovic Lenka Gorčicová.